nastartováno, dámy a pánové. Na trať se jdou do chvíli kadeti, kteří budou nastartováno na sporty. Martin Peštář, 618, 10. místo, 18. zóně, první v závodě na cyklovém žijí v této chvíli. Máme odstartovanou kategorii Masters. Dobře, no. Tak jo. Jo. Pojď.
pojď, hop. Pojď. Super.
Malinko jim ujel. Ale už je taky hrozně napíchavý, nechopuji. Už je taky unavený. Tak já jdu na vyhašování. Matěj tady nasadil lačku hodně vysoko. A tím pouhý jeden závodník a uvidíme, jaký nás to promítí Matěj před dalším závodníkem. A vím, že třetí místo se tady chvíli bojuje, ale stejně na dálku. Pomalu se nám do cílové rovinky zblíží druhý pořadí.
A tuto chvíli... poslední zatáčka. Elegantní potles, je tuto chvíli cíle. Statovní číslo 403, Karla Štěpánová. Karla je za konce Glen Point. Velká gratulace. První místo, pojedí kategorii žen, Karla Štěpánová. Takže určitě velká radost z konce Glen Pointu. Karla Štěpánová vítězí v elitní kategorii žen. Velká gratulace. Určitě od všech fanoušků také týmu. Náročná trať, která opravdu dostala se do říká co zabrat, protože pršelo nám opravdu celý víkend a kdo samozřejmě se přišel, tak vidíte, jak ta trať je poničená. V tuto chvíli nám dojíždí 415, na to je Lenka Bolesová. A jede na 14. místě, ale tuto chvíli 42, to znamená, že na prvém místě dojíždí Jitka Škaneclová z Lech Cycling týmu. Jitce, samozřejmě velká gratulace, dvěma závodnicím velké uznání. Každý z nich má 3 km a 300 metrů.
zaznělo už v Novém Městě na Moravě. Jaro Izbek, Jarde zpátky. A protože se závodem tvrdil, že to tady má tak na tronu, tak to vypadá, že je pokrání naše velmi kvalitně, protože už jako vzal a... Veselé to druhý místo, to je zajímavé, to byl jako závod mrtvejch. Jsem si tam připadal jak bludej holaň, když jsem to komentoval. A Jare je tady. Dámy a pánové, pojďte ho zvodit, tohle místo vítěze. Vedoucí závodníka, jako pohledu. Já takový. Tak to byl super výkon. Poslední řeklík. Olympijský vítěz se blíží do cíle. And the winner is... Jarda! Jarda teď posledním kolem pro toho cíle oblastu závodu na 7 kol. Letní kategorie Jaroslav Kulhavý. První místo. Tak se to nenechte ujít a... My už čekáme. A je tady Štěrna! Druhý místo na Štěrnici! Srát! Srát! Státovní číslo 6. Jan Štěrnice. Merida, Remerx a Kolín dohromady. Uvidíme, jestli to bude stačit. Jdeme se bát! Tady s tím prázdným kolem do vyššího cíle. Janes Sorba. Tak nesmám vyšší to. Ha ha ha.
jeho mistrovský dres, pojednaný opravdu, řekl bych, až umělecky. Už se tady...